Dneska se stává momentálně legendární den, kdy opět začneme mít Minecraftovou sérii s Vendou. Dneska tady mám díl, kdy vlastně točíme první, úplně první díl a každý z nás, jak Venda, tak já si točíme vlastně první, jak to říct, úvod, každý sám, protože to vyjde jak na jeho kanále, tak i na mém kanále, takže budete mít dva díly. Jinak pak to samozřejmě bude vycházet jeden u mě, jeden u Vendy. Máme tady opět, se vracíme k naší úplně první sérii, kterou jsme měli s Vendou. Mega se na to těším. Nevím, co tam Venda dělá furt s tou kachnou, nebo labutí, nebo co to tam je. Myslím si, že to bude mega šílená série opět a strašně moc nových věcí tady je. Bylo tady strašně moc nových updateů. Zrovna asi před 4 dněma vyšel další update, takže se mega na to těším. Jinak, kdo nevíte, o co go je v této sérii, my tady budeme farmařit a pěstovat a prozkoumávat. Ale nebojte, opět tady budu mít tu chvilku určitě na stromy a na moje stavění. Nevím, co tam furt Vendy dělá, strašně dlouho mu to trvá. Já jsem teďka skončila s mým úvodem a Vašek teprve začal mluvit. Trochu se toho bojím. Přesně, už si jdu udělat hezky ze sakury, asi sekirku to vidím na základ, krafťák a náš oblíbený pickaxe, aby jsme trošku byli dál. Jinak všimli jste si, jak to dřevo je kulatý, to je cool, jinak takhle hranatý. Jinak škoda, že tady se nedá zatím kácet stromy jedním kliknutím, jakože pokácíte jeden blok a spadnou všichni, škoda. Třeba zkusíme na to přijít, jestli by to nešlo nějak, tak to musíme pokácet takhle jednoduše. Vážně jsi už paky udělala sekerku, děláš si ze mě legraci. Promiň, ale to by to strašně moc dlouho trvalo. Ne, a jak to, že Makina má ty oči, to je šílený. Jo. To jsem ani neřekla, já mám v oči a nechápu, Venda je prostě nemá. Opět, že jo? To si myslím, jo, zase. Že na random. Já ani nevím, jak to tady tehdy bylo dělaný. Ne, nej to dělaný, že tady máš samozřejmě ten, že to zničíš jedno a automaticky se to všechno zničí. Jo, taky jsem to zkoušela a ne, zkoušela jsem i různý držet tlačítka a nejde to. Jinak lidi hned si můžete všimnout u Vendy taky. Všiml jsi, že to dřevo není hranatý, ale kulatý? Jo, ale je to fakt mega zvláštní. Hustě. Já ani nevím, jestli to takhle předtím bylo. Já myslím si, že ne. Řekla bych, že ne. Ale zároveň od minula, nevím, jestli to tehdy taky tak bylo, ale vlastně máme tady teď nový dva resource packy do tohohle. Vlastně automaticky tam byly daný, což je mega super, takže je možný, že třeba něco bude vypadat úplně totálně jinak, než by mělo normálně vypadat. Tak, to by bylo cool. A jo, získáváme achievementy, skvělý, jinak začíná je tady noc. Hromada, jo. Jinak já jsem tady jenom vykecávala teda, jak to asi nějak bude, což se těším, že to nebude prostě daný, že to musíme hrát prostě furt a tak. Máme tady strašně moc nových zvířat, tak jinak lidi, nebude to vycházet pravidelně, prostě když se nám to bude líbit, tak to zapnem a budeme točit. Ano, jako jinak to říct asi jako nejde. Jinak Maki, počkej, měli bychom si asi položit postel, protože už je noc. Jo, je skvělý, že jsme hned na začátek tady dostali postel. To je skvělý. Jo, tepe je super, no. Máme tak druhý den. Tohle máme mi tady nechybělo. Jaro. Jinak, jak Makina říká, že máme spoustu jiných zvířátek. Tamhle třeba nahoře je mrňous malej kiwi. Jo, to hnědý, jo. A jsou tam i vajíčka dokonce. Koukám, počkej, vezmu. Swan egg. Chudák, zabil si vejce. Zabil jsem vejce, počkej, mám tady další. Dobře, skvělý. Hele, já bych se asi jiný. Kardinál egg. Okay. Je tady strašně moc papoušků, ptáků, cokoliv, jinak vidím Vendo bejtovou, tak nejdu do toho lesa, protože tam je skeleton. No nevadí. A vlastně spadnuli jsme se jako na dobrém místě. Ježiš, tady máš všude samý malý kiwi. Ukáž kivíky. Tady máš malý kiwi. Ježišmarja, kivíci. Jinak jsem trošku zásobená, už mám sakuru sapling. Okay. Vilou jsem si tam na druhé straně nevzala a mám dokonce už malej ten malej keřík. Hele Maki, řekni mi prosím tě, slib mi jednu danou určitou věc. Ano. Prosím, nebudeme zase řešit ty stromy, že ne? Ne, vůbec.
No už to vidím, že zase druhý videjko. A no jak já jsem si nalovila tady jeden strom, druhý strom, tamhle ty 10 stromů, cože? Jo, myslím si. To bude ještě v dnešním videjku, já vím, no. Jo. Jinak máš tam strašně divnou břízu, všiml jsi si, že jsi šel okolo ní? Jo, nějaká divná, jako asi jako nějaký jinak se teda spavnuje. Jinak ještě to bych teda mohl říct já, že jako to asi Makina teda tam říkala, ale že v dnešním videjku nebudeme nějak jako nic extra stavět, ale budeme se spíš soustředit na to, že bychom to chtěli nějak jako projít, prozkoumat jako by celkově mapu. Ani nevím, ne, není tady jako mapa, že by si mohla otevřít mapu, což je škoda. To jsi zjistila? Že mi nejde ze sakurskýho dřeva mi nejde udělat loďka. To je docela dost naprd teda. Slyši, dělat jenom jednu. Počkej, nech mi to, já si chci udělat aspoň meč, ježišmarja. Ne, ty jsi to sebral místo mě. Jo, díky moc. Vendel? Počkej. Guardian, no vidíš, aspoň se ten meč hodí. Čau, ne, jsou tady jako úplně všude, i když jako tady není ten podmořský svět. Ten svět, ano. Nebo jakoby, tak pojď nasedni ke mně. Jo, vidíš. Jedem! Můžem? Krása, jo. Tady se stejně musíme přebrodit. Asi bych zkusila jet tímhle směrem někam, jinak je tam celkem dost monster pod náma, co tak vidím. A co ta loďka? Jaká loďka? Díky nalevo v loď. Jo, chceš do té lodi, ale tam chcípnem. Tam jsou ty skeletoni, viď, asi no co? No právě, tam nejdem. Aha. Moc nebezpečný. Dobře, tak ne. Že má ty vždycky tak hned každou Minecraftovou sérii. Oh, vidíš, tam je skelet velký. Kde? Na mapě. Ty nečumíš na mapu? Jo, už to vidím. Já jsem nekoukal na mapu. Že vždycky, pejskové, že vždycky hned první, vidíte, zase tady jsou. Hned první díl a Venda chce jít prostě na úplně největší fight, co tady může být. Jo, jinak na levo, vidíš na mapě, tam je nějaká daná věc, něco, nějaká stavba. Ale kachničky. Jej! Ježiš, já ani nevím, jestli nějaký tyhle ty zvířátka jsou jako k něčemu jako dobrý. Já bych spíš řekl, že asi ne, ne? Ale nevím. To uvidíme jako když tak později. Nicméně, já jsem teda neřekl ani jako o čem vlastně ten modpack je, i když teda pokud jste teda jako ten modpack od nás neznali, tak se když tak můžete podívat na celou naší sérii, jo? Máme docela dost dlouhou sérii, to už určitě víte. Je to hlavně teda o farmaření celkově. Jo, díky za armor. Ne. Je to hlavně o farmaření. Ale já chci taky je to... Je to o tom, že budeme mít tady obří farmy, budeme si stavět prostě svoje vlastní domečky, tam budeme mít lidi, kteří nám budou prodávat věci a všechno možný. No, bude to šílený, já vím, že prostě tenhle ten modpack se vám strašně líbil a vlastně dával jsem to i do komunity, jestli byste chtěli třeba druhou sérii a ty kráso, tam byla smršť těch odpovědí, že ano, takže jsme rádi. Je, Helena. Ona se jmenuje Helena. Jo, no, Helena. Já jsem chtěla vykopat tu furnisku a ono to nejde. No, protože já 100% zastavil ten villager, že co mi bereš furnejsku. No, ono se to hned dalo jako dovnitř, do té furnejsky, ten můj pickaxe. Aha. Ale. Počkej, co? No. To je trošku divný, ne? No. Nevím. Nicméně, jak už si můžete teď v pozadí slyšet, máme tady krásnou hudbu z modpacku, která není nějak přidaná. Tahle ta hudba je přímo z modpacku, teďko u mě to je teda slyšet, nevím jak u Maky. U mě ne, já to mám potichu daný, protože mě to vadí. Jinak jsou tady prasátka s očičkama. Ty prasátka mají taky moje očička, konečně je někdo má. Holky na mě prase. Konečně jsi mojo. Nikdo jiný než ty, viď? Jo, přesně tak. Jinak mám level 2, teď jsi mi tady ukázal pomocí L. Počkej, tady máš nějaký abilitky na meč a takhle. To tady nebylo, takže čím já víc budu asi útočit, tak tím budu získávat větší level právě v tom a můžu mít potom to, že třeba, nevím, když někoho fláknu mečem, tak ho automaticky zapálím a takhle. Oh, cool. To jsou docela dobrý věci, to si potom můžeš nastavit všechno, ale pomocí L-ka. Zkus, když máš meč, dát L-ko. Já meč nemám. Tak já ti mám dřevěnej. To je dobrý, já ho nechci. A já ti nemůžu najít. To ne. Kde seš? Počkej. Mně se totiž to L-ko ozobrazilo až teďka. Já jsem šla sem nahoru k tomu prasátku. Já nevím, kde jsou ty prasata, totiž to je nejhorší. Já už vidím. Helena, ty máš meč dřevěnej. A já už mám ironovej.
Ježiš, má to prase. Já meč nechci, já mám radši sekerku. To je top prostě. Fuck off. No Maki, kam my půjdeme? My to teda jsme chtěli nějak trošičku jako tady proskoumat. Tam koukám, že pod náma je teda pes, toho asi teďko brát nebudem. Ne, šel jsi za mnou? Jo, jdu pomalu. Teď máš, koukám, že včeličky, na ty se Maki natěšila jak hovado. Jo, už tam mě tady útočili. Ježíš, tady je blbý, že nemůžeš procházet s listma. Hele, já jsem šel do toho ledového biomu, jo. Já jdu tím směrem taky. Teď mě tady celkem jakože zajímá, jestli tady... A, tučňáci! Já se si Maria už do jak vidím. Mně se strašně líbí ta duha. No, ta je fakt pěkná, no. Je. To je pravda. Čágo! Co se stane, když zabiju? Nezabíjej ho, chudinka. Maso! Z něj dostaneš? Jo, dík. Fakt? Má jak z kuřete, no, má kuřecí maso zabíjej. Prostě. Najednou, tak zabíjej! Ne, to je morbidní. To je morbidní. Jinak všiml se, že tady jsou vidět různé planety. Jo, ale to není tím, že bychom mohli někam letět. No, to je prostě jen takhle udělaná jakoby obloha. Já vím, že to takhle jako jde udělat nějak, že si to takhle tam hodíš, ale samozřejmě bylo by to fajn, že bychom mohli někam letět, ale zase jako na jednu stranu nevidím to jako point toho modpacku, že no, jako trošku by to kazilo to, že vlastně celý modpack je o tom jenom, že budeme farmařit a mít tady prostě různý nějaký jako vidle věci a najednou bychom letěli do vesmíru. To je pravda. Se strašně těším na to bash? Farmaření. Jo no, Maki, mám maloberry bash, ten keř. Aha, jinak tamhle jsou dokonce i sněhuláci, prosím, postavený. Aha, a mě se tady trošičku nerendruje asi evidentně něco, protože, jak to říct, mám tady prostě díru. Mám tady prostě díru, ještě, že zní to fakt divně. A tam jsou taky sněhuláci, to je cool. Femaky, na tam má sněhuláky, to mám díru, co to je? Nevím, ale už mi zase dochází hunger. Možná, jak mi ty tam teďko dojdeš, tak si... Jo, jak jsi tam došla, tak se mi to automaticky vygenerovalo. A jinak já tady teda mám nějakou lokaci a mě by to celkem zajímalo, co tady teďko najdu. Jinak zatím máme takový ty lokace, takový, ne že nic moc, to ne, ale takový obyčejný, bych řekl. Jo, je to tak. Počkej, to buď je nějaký dungeon, anebo to jako nevím, co sakra bude. Ten domeček tady. Zajímavý, to podle mě pak i najdem v budoucnu. Jo. Jinak chceš jít lesem, ha? Nebo ho obejít? Je mi to úplně totálně jedno. Nebo? Pojedem na lodi. Vezmem tady průrvou, která je, aspoň se dostaneme dál. A objedem to. Maki, ale sledem si nepočítala, co? Nepočítala, to je pravda. Ale díky bohu, tady let není úplně všude. Hele, tady jsou nějaký modrý ptáci. To jsou takový ty, jak sosají ten nektar. Jak mají ty dlouhý čumáčky, víš, co myslím? Ne, ty tam byly kolibříky, no? Tam už byly tohle něco jiného. Jinak asi tady vystoupíme? A můžem. Tam je sup! Oh. Sup? Jo, už tady čeká na naše mrtvoly. Dva jsou tady! Já jsem to chtěla říct, jestli nechceš umřít. Čtyři jsou tady, Maki, oni fakt jako čekají. A dělají hrozně divný zvuky. Maki, kde vidíš ty svoje supy? No tady nahoře jsou supové. U mě. Žiž, a jo, čus. Tak divný zvuky to dělá. A dokonce jsem si slyšel nějakou sovičku. Já slyším sovu. Ježíš, tady jsou všude. Ježíš mi opět totálně deptá, jak nemůžeš plavat, protože tohle ta verze Minecraftu je teprve 1.10.2 a vy tady nemůžete plavat, to je tak divný. Já to kopu, když to nevykopu. To fakt nevím. Oh, hele, tady jsou koníčkové a dokonce tady nějaká jako mrtvá půda. Jsou tady straky. Já teď vidím na mapě, no. Teda tady bych se asi nechtěla zabydlet, ale je to cool. Řekla bych, že možná si budeme dlouho hledat nějaký dobrý biom, kde by jsme mohli bydlet. Je, tady jsou holubové. Já myslím, že určitě. Ale já bych určitě v dnešním videíku chtěl určitě na konci dosáhnout nějakého bodu, kdyby jsme řekli, tak tady budem žít. Jo. Ale já vezmu rovnou už nějaký koul tady na kopu, protože já už ho tady jako mám, takže prostě to se bude hodit. Jinak našla jsem nějakou, jako, asi to bude takový menší dungeon, taková věž tady je. Když projdeš furt rovně, a jinak jsou tady furt ty supy a brány. A holuby.
Jinak bychom ještě teda mohli i říct, že vlastně dostali jsme knížku, nevím, nejsem si fakt jako jistý, jestli jsme takovouhle knížku měli i minule, a Maki říkala snad, že jo. A vlastně máme knížku, ve které budeme i zaškrtávat jako různý questy, nějaký, co jsme jako splnili. Máme špatný deholub. Jo, přesně, tady. Vlastně takhle to můžete vidět, Farming Volley a takhle tady různý jsou nějaký jakoby questy, co si potom jakoby budeme odškrtávat, co jsme všechno postavili nebo udělali a podobně. A jako myslím si, že buď minimálně tu knížku už jsme teda měli, a nebo tam přidali další jako questy. Na 100% si myslím, že tam minimálně nějaký questy zase přibyly. A skvělý, že můžeme spát to jenom jeden. Teď jsem to zrovna chtěl říct, že to je super, no. Já jsem to právě chtěla vyzkoušet. Počkáme, někam se do toho, dojdem na ten konec týhletý. Chtěl bych něco najít. Tady ti zrovna lítá ten kolibříček. Jo, žlutej a červený. Co to je za ty ptáčky malinkatý? Co to je? Nevím, lítaj moc rychle. Robin. Dobře, tak to bych třeba nečekal, že tady najdeme Robina. Hele, máme tady asi nějakou village vesnici? Ne, u village vesnice se nebudeme stěhovat, Ne, to nechci, jenom chci vybrat. Já jsem si to myslel, že to chceš vykrát. Takový to, zásoby, čestky, dřevo. Já, počkej, to je nějaký velký barák, tak já jdu teda instantně do toho velkého baráku a to, co tam bude, tak to všechno beru, jo? Ale máme tady pistoly, máme tady furnensky a takhle, chcem ty furnensky, nebo to si uděláme, ne? Jo, to si uděláme. Jídlo. Já už za chvíli nebudu mít zase místo, ale melouny jim ukradnu, to pak budem pistovat. Jo, ten týpek, co to tady mě má, tak tady má teda jenom jednu česku, no, tak to je fakt jako pěkně hlubý. Je, ale má tady notebook, to bude notebook, jukebox, Maki, ty víš, co nás čeká. Ne, prosím, ne. Beru ho. A pickaxe, hele, chceš pickaxe, ironovej? Mám. Tak si nás štvi. Mám mrkev! Okej, tak tu vem, tady budu muset postavit village room, aby se dostali vůbec do baráku. Ne, prostě dveře prostě dva bloky vejš, sice tady nic není, ale i tak aspoň můžou do dalšího baráku. A mám dokonce i to bramboru, takže to se taky hodí. Jo, skvělý. Jinak, oni tady vůbec jako nemají postele, všiml sis? Chudáci. Jdu do kovárny, jestli tady něco bude. O, obsidian, jeden diamant, dva diamanty, invar ingot, to se určitě bude hodit. Gold a ironový gatě, ty už mám, chceš ironový gatě? Mám. Tak mám dvoje. Ježišmarja, tak tohle nejlepší, co se mi vždycky líbilo. Pravým tlačítkem vždycky stačí jenom kliknout na nějakou určitou plodinu a ona se automaticky zasadí a sebere. Ježišmarja, to se mi tak líbí. Hele, a tamhle ještě něco je. Kde? Vidíš to na mapě, tam je to taky ohraničený, nahoře. A jo, tak jdem tam. Hele, řepu je, můžeš vzít. Jo, beru. Sakra, to je? Nemůžu přeskočit. Tak si pomůžem. Jsou tady, je to spider, jakože spiderový ty, nevím, co to je. Nějaký jakože mini dungeon v vozovkách, možná? Bych řekl, možná. Proč to vypadá jak... Nějaká jako struktura? Nevím. Ale tam se něco může spawnout. Kde? Monster zombíci, tak to zničím. XPčka, jo! Očividně jinak tady asi nic není, maximálně tam, jestli není ve věži ty schody, ale vypadá to, že asi ne. Tak čekala jsem teda z toho trošku víc, no. Já si jenom říkám, nechceme zpracovat tady tohleto místo. Že by to bylo už takhle jako hezky ohraničený a pak bychom to rozšiřovali dál. Což takhle nevidět. Máme vedle tu, máme vedle vesnici. No, vedle sebe máš mrtvou zemi. No, ta mrtvá země mi trošku štve, no. To na jednu stranu, jo. To je takový, jako, že nemáš prostor, kam bys mohl jít dál, vlastně ani voda, že by se... Vážně. Dobrý, tak já si počkám, dobrý. Že jako nemáš kam prostě jít dál, kamkoliv zmizet rychle.
A navíc to prostředí tak. Bylo taky pěkně hrusný. Tak my jdeme asi tím pádem zase oh! Hrát dál, no. Paf! Ježiši, a jo. Yeah. To nezabí. Jídlo. Au! Sorry, jídlo. Ježiš, ty ho máš málo, já mám celkem dost jídla, jestli chceš. Já mám taky dost jídla, ale ono je všechno nevypečený, to je nejvýspější problém. Okej. Hele, Mystical Red Flower, já vím, že tyhle ty kitky na 100% budeme potřebovat, takže já to rovnou beru. Ježiši, co tady je za další? Achievement. Ještě to je asi mládě možná toho? Nevím, jo. Vypadá to dost podobně. Aha, ona totiž tady roste Poison Ivy. Jo, takhle. Já si říkám, že mě vždycky něco hitne. Ježiš, já tady mám tu sovu, tady mám psíčka. No. Jezusi. Mrňou se i. Mrňou se i. To já právě koukám na takovýho sakra, teďka si nespomenu, jak se to jmenuje. Velký pták je u moří, byl v Nemovi a... Pacek. Ne, v Nemovi a... No. Zrovna vletěl do tý... Jo, přesně, pelikán. To je taky to, jak poznáváme s makinou zvířata, tak já to musím uhádnout. Přesně tak. Jinak teďka, ježiš, tohle mi něco připomíná, že jsme v takovémhle biomu jednou už bydleli. Jo, to si pamatuju, to bylo taky v jedné sérii, to myslím, že bylo u tebe, no. Tam se mi to líbilo. Tam byly i ty upíři. Jo, pravda, hned vlastně po levý straně našeho baráku byl upírský svět, nebo ta dimenze, no biom. Ah, very good. Já mám ty berísky asi na berňák, protože já nevím, kde je raspberry bash, co já mám tady, malobery, tak budu mít jinou ještě, jo. Ale maky, já tady mám normálně no. To. Počkej, já tady mám... Jak se tomu říká, no, hnízdo s těma, s vajíčkama. Jo, to nikdy najdeš nahoře, no, jinak Mendo, asi jsem už našla náš spot, můžeš si vybrat. Fakt? Asi počkej, jo. Počkej, tak já jdu za tebou, no, ukazuj, fakt ukazuj. Fakt hezký, hele, buď můžem, když se podíváš tady, tak tady to vypadá celkem hezky. Jasně. A nebo když se podíváš sem. Já nevím, kde seš tady. Nějaký problém trošku to, že jsme ve výšině? Že to je takový, jakože to budeme fakt muset tady kompletně vykopat. A to mi nevadí, já ti takhle mě vykopu. No dobře. Víš, že tady mám jako soukromí jako tady s vodou a zároveň právě jsme u toho moře, aby jsme mohli dál bádat. To je pravda, no. Dál bádat a myslím si, že zrovna tady jako, nevím, ale dokonce teoreticky, klidně ho můžem. Klidně to tady potom můžeme nějak si jako zpracovat, můžeme třeba mít na nějakém kopečku prostě vždycky nějaký obchod. A jo, proč ne? Co je sakra tohleto zase? Já nevím. Heron. Co je sakra za názvy v té angličtině? Heron, no to máš jako Robin. No. Nevím, jako asi se mi to tady, bych to asi tady, asi soule úrovní bych to spacifikovala. Jo, nějak by se to mohlo dát dohromady, jako určitě asi, proč ne? Já jsem pro. Tak počkej, tak co uděláme ještě jako první věci? Ještě já bych to ještě asi dneska ještě neukončoval. Já bych možná udělal tady, jestli si nechcem třeba na tomto malinkatém kopečku udělat nějaký jako základní věci. Nechceš? Počkej si. Už. Máme. Maki je připravená. už máme, už nemusíme nic dělat. Dobře, asi tady dám teda taky postel. Já si myslím, že stejně teďko budeme za chvilku muset jít spát, ale hele, mám tady hezký západ slunce, teda ne, že ne, jo. Víš, jako mě by se právě líbilo, protože co si tak vzpomínám, je tam dost věcí, co tam budeme moc právě stavět, tak by se mi právě tady líbilo i různě i tu farmu mít vlastně oddělenou, zvířátka mít oddělenou, nebo bychom klidně mohli dělat i nějakou voliéru. No jasně, dáme tam kivíky jenom. Tady, ne, je tady hodně ptáků. Já jdu narobat nějaký stone, aspoň ať máme, je, rovnou iron, ale tady je. No vidíš. To je takový ideální prostranství, přijde kdo, to z toho ironu, z toho jde nějak hodně, co to sakra je? Myslíš? No, jo, já už tady jedno za druhým mám iron, to je jak kdyby tohle ten kámen obří byl jenom právě na iron. A celkem i ten, vlastně tohle ten čutr, tohle ten stone můžeme vlastně na něco i použít. Jo, nějaký designy. Počkej, říkala jsi použít nebo použiješ? Vážně. Co
co? No, já mám teda 21 Ironu z toho, prosím, jo? Skvělý, tak já se tady jdu podívat dál. Tady hned máme nějakou i pevninu. Na mapě ji ještě nevidím. A zase Guardian. Ale vidíte to tady? To bude asi jenom prostě random malý ostrůvek. Vidíte? Trošku mi připomíná do tvaru delfína. Dobře. Fakt to tak trošku vypadá. Mě teda na minimapě to trošičku připomíná jakože morskou panu. Jo, nebo. Ty to vidíš, jo? No tebe, jako tam co seš. Jo, ne, já jsem koukala ještě až na oceán, jo. Jo, takhle. Ještě okay. Bylo ještě mnohem dál. Jinak tady máme... Jo, všiml jsi, že ani v tom ohni, typu, v tom moři je brutálně tma. Jo, všimnu, no. Strašně velká tma. A je to celkem nesympatický. Já si myslím, že to je tím, že my jak nejsme vůbec zvyklí hrát už na nějakých tý starší verzi. Jak prostě jsme zvyklí na to, že vlastně v tý nějaký tý novější verzi potom přidali ten Aquatic Update, nebo jak se to přesně jmenovalo. Tak jako tam to úplně totálně se předělalo a teďko, když vlastně přijdeme na starší verzi, tak si jim říkáš, sakra, to je nějaký divný, ne? Jo, je to možný. A teda ne, že ne, já teďko tady vidím v moři, tam jsou nějaký kopule. Kopule? Nebude to takový jo. To, jak tam si můžeš udělat i ten obsidianovej portál? Ježiš, to fakt nevím, ale já se asi teda jako na to půjdu podívat, protože mě to mega zajímá. Jo, vidím to tady, tady jsou no, tři kousek. A i tam no. Je jedna. Tady teďko přímo pode mnou bude nějaká jedna, tak já jsem celkem zvědavý, jestli to tam jako se na tom budu moc mrknout. Nicméně ten spaven mám jako nastavený tam u tebe, takže úplně totálně v pohodě. Jakoby v té postele a já se na to teda mrknu, teda nevidím vůbec nic. Jenom prostě černotu. Ale je to prosím tě Abyssal Stone z Railcraftu. Neříkej mi, že tady budeme moci mít normálně ty vláčky. Nevím. Jestli budeme moct mít vláčky, tak si zabírám teda možnost, že můžeme, jak to říct, jezdit vláčkem prostě z pevniny na pevninu a budu to stavět, to se mi bude líbit. A dobře, tak beru tě za slovo a doufám, že to i dodržíš. Sakra, jsem si asi podepsal ortel. Já si myslím, že jo. No jestli chcem teda možná jak ještě něčím dneska pokročit, tak já se mrknu teda do té knížečky, jestli tady náhodou nemáme něco, co bychom když tak mohli ještě dneska udělat, jestli chceš. Mhm, klidně můžem. To otevřu tak schválně, zajdu teda na úplný začátek a co tady je jako první quest. Mine some iron and craft a bucket. Note. Modded ores does not spawn in world, you buy those from the black. Jasně, takže nějaký namodovaný věci, tak ty teda nemůžeme mu teda jako nějak jako minovat, všechno by mělo být teda jako potom s pomocí toho blacksmitha, kterýho tady potom nějak budeme mít. A jediné, co teda potřebujeme teda udělat, takže si máme udělat prostě bucket, což... Já ti dělám už furnejsku. No, furnejska tady tam je už. Jo, ty jsi ji udělal? No, tam už vypejká i iron právě. Aha, to nevím. Jedeš, jo? Jo, já právě jsem věděl, že máme jako udělat něco s Ironem, ale nevěděl jsem kolik nebo a jak, takže jestli uděláš bucket, dělám moc ráda, tak si rovnou teda můžeme v knížečce to teda nějak zaškrtnout, že jsme to teda udělali. Já rovnou udělám nějakou čestku. Čemu vlastně ten bucket potom bude? Tady totiž máme napsáno, že máme teďko spavnout potom nějakou tu Harvest Goddess, nějakou tu bohyni, já bych nejradši řekl, že plodnosti, ale to fakt není, ale je to nějaká bohyně jako plodin a takhle bych to asi spíš řekl. A na to máme přímo knížečku druhou a tam to je přímo napsáno, že máme najít tři vanilla flowers, nějaký kytičky vanilkový. Potom máme získat jeden flower pot, takže bychom potřebovali někde sebrat nějaký květináč, což vím, že květináč byl v té vesnici. Aha. Jeden stick, jeden bucket of water, no jasně, uděláme dvě díry. Do obou dvou teda dáme vodu, dáme tam, jo počkej, to nejsou vanilla flowers, ale to jsou klasický žlutý kytky, jo, takže. Ano, samozřejmě. No. No a uděláme to takhle, dáme to do prostředka, z toho získáme nějakou kytku jinou a pak tam bude nějaká ta ženská, jasně, no je, tak to jo. Potom jak potom to řešíme asi příště. Mhm, asi jo. No, asi to tady ukončíme, Maki už nějaký říká, přesně, tak. Asi. Pro dnešek všechno. Takže asi doufáme, že se vám tohoto videjko líbilo. Příští videjko jsme říkali s Makinou, že by vyšlo teda u Maki na kanále. Mm-hmm. Takže určitě sledujte Maki kanál. A až teprve další videjko by vyšlo asi u mě, takže... Přesně tak. Asi bych to taky tak viděla. Já doufám, že se vám to líbilo. A
Uvidíme, co uděláme do příštího dílu. Jo, já v čopě vidím, že Makina teďko tady bude totálně hrozně minovat, aby to tady bylo hezky udělaný, že? Rozhodně, a ty nechceš zmrzlinu? Sakra. No, ok, no, to vám říkat nebudem. Já to vidím jednoduše, uvidíme se příště u dalšího videa u Maky a zatím se mějte, čus. Čus.